Ahoj vás přátelé, vítejte u dalšího pokračování z hry Farming Simulator 22, už tady máme 53. epizodu. Dneska teda budu pokračovat a navazovat opět, takže začnu tím, že si přehodím veškerou močůvku přes kontejner tady do toho nového skladu, který jsem si teda postavil, ačkoliv jsem si věřil, tak jsem to tam loupnul na první dobrou. A samozřejmě měl jsem koupit to rozšíření, no, jak jste mi psali v komentářích. Chyba moje, mohl jsem chvíli počkat, nevadí, už to tam je. Já to tak jako trošku tušil, že se bude jedna asi tady to měla, ono to asi vyjde na stejně, no. Tady to by mělo zprudit, to je pořád. Tady to mělo zvětšovat kapacitu, já jsem si koupil sila jako takový, čili klasický sklad, no ale hej, s tím už nic neuděláme, ale řekněme, že bychom aspoň mohli si tu močůvku aspoň přetáhnout, ať ty krabičky můžou produkovat. Samozřejmě, takže doufám, že epizoda se vám bude opět líbit. Já vám samozřejmě děkuji za vaše ohlasy, komentáře, vůbec celkově, co děláte pro tento kanál potažmo Farmiců. Úplně super. Díky moc. Za to zase opět musím poděkovat, to mi nebylo ono. No a dneska bych chtěl ještě, nevím v tuhle chvíli, jaký bude nadpis, ale předpokládám, že asi budeme kupovat ten pozemek, takže něco na ten způsob. Já jenom tady bych teda s dovolením zkusil, jestli to vůbec vytáhnu tím kejsem. No, zaber. Jo. Tak si to aspoň takhle. Aspoň teda říkám, no. Je to lepší skladovat, než to prostě o to přicházet. Takže tady budou ještě dneska nějaké možná úpravy terénu, zase záleží všechno od financí, jak se to bude. Ne, tohle prostě nesabrzdíš, to už musíš brzdit tak hodinku před, jinak si končí. Tak, takhle, a počkej, si mám F1. Zahaj plnění. Sakra, nezáde, co tady si zase něco nepodchytil. Silo je prázdné, no, silo, ale jak to tam vyložit, silo. Močůvka, já, poškození 2%, což to je v pořádku, ale... No tam je prostě zkrátka problém, že z toho kontejneru... Já to prostě nevyložím, ale to je zase divný, ne? Jo, to asi je za bordel tohle, proč bych to z toho kontejneru zase nakonec logicky nemohl vyložit? Ne, tohle se musí vyřešit. Protože to je jinak mi úplně na dvě věci, takováhle sranda tam. To znamená... Jo, tady už taky ořeme, aby jsme mohli zasadit. Já budu letos asi vyzbírat i ty kameny. Já mám taky už i sklad postavený, nebo postavený mám v modech, ale jsem stojí 100 000, no, takže to mi zase úplně do rozpočtu teď jako úplně nejde. Pozoroslo to pěkně, teda to půličko. Ne, že ne. Tak, ale my to pěkně zořeme, což bude určitě trvat dnešní epizodu. Pak bych to chtěl teda zároveň skultivovat s těma kamenama, no, pohnojit močůvkou. No, nicméně my potřebujeme dostat teda, já to zkusím tím, tou močůvkou. Dobrý, já tak nemám rád člověk, kde tak vždycky na jistotu. A tady ty věci mě úplně rozhodí vždycky. Mě nenapadlo, jako, že by to z toho kontejneru tam nešlo, ale to mě úplně... Já to tam budu s tou močůvkou ještě budu muset prostě nějak vyřešit, no. Tak já vyrazím zaměstnanca. A zkusíme vzít tohle. To se musí vyřešit. Orba počká. Tohle chci řešit, zkusím tento pokus, protože toto se chová celkem jinak, ale teda... Tak, šup. Už to vidím, to půjde s tím plotem, bude klid. No, tohle jde vyložit. A ten kontejner prostě nevyložíš. Ten kontejner je teda úplně k ničemu. Je dobrý, no, na to doplnění právě týhletý, ale to je takový... A nebo to vyložím... Vykládám to do toho sílo, ne? No jo, ale to je ty brďo... To je takový jako nepraktický docela, no. Bych řekl já teda za mě. Já jsem takhle, ono je to dobrý, ale chce to asi lepší stroje trošku si na to pořídit, ne? Já tady takhle můžu jakoby doplňovat a zároveň druhým dechem vykládat, ne? No. Jo, ale teď to takhle vykládám přes to, to je dobrý, ne? Jo, to je cool. Takhle jedině, no, vyfiltrovat, tam tohoto vytahat a rovnou to stáčet sem, no. Proč to nejde z toho kontejneru, to vám nevysvětlím.
a neřeknu proč. Ale to teda každopádně velká škoda. No, když už jsme u toho, já bych zase mohl ten kontejner doplnit, ty močůvky od tý přicházím. Počkej, já to teda takhle vyřeším. Tak, já to tady ještě vydoplním, aby jsme to teda měli komplet. Šup. Prostal kopce. Tak, zkontrolujeme, jak jsou na tom molky, nebo kolik tý močůvky tu víš. Všichni mají plno, tady odfiltrovávám. Tak já to hezky všechno to stočíme, dáme to do toho síla, ať máme klid. Tak, doplníme, vyložíme a ten samý postup, ty druhý teda, takže tady už je močůvka vyprázdněná a ještě tam druhý mají plný, tak ještě tam. No, budeme to mít aspoň teda v silech, nechám to. Jo, já teda budu posouvat čas dneska, protože kromě té orby v podstatě nic nestojí. Chtěl bych i vekem ještě dneska prodat určitě čokoládu. To chci udělat taky bezpečně. Nebudu teda výjimečný nakládat na návěs, jinak standardně nábytek do skladů. Máslo dávám do skladů. A co ještě uskladňujeme? Vlnu taky uskladňuju, ale tu mám později do toho tkalcovství. No a čokoládu uskladňuju, ale tu si teď prodám. Jinak všechno nastavím opět na ten automat. I ty odřezky se dají taky už automaticky prodávat, protože oni se mi v podstatě nedají kam distribuovat, jo, což je docela sranda. Když se takhle na to podíváme, tak ty už jsou full. Cukr je full, všechno je full na čokoládě. Takže tam se bude taky nastavovat na prodej. Já bych to mohl trošku teda popohnout dneska. Dobře, ještě ne, tu močůvku. Tak, ty tady trošku couvnou, vyzkouším aspoň tu uličku, ale jako jo, hele, asi si na to zvyknu. A myslím si, že to tady udělám, aby to bylo asi, aby to vypadalo a licovalo. Tady je ta mrva. To se nám teda jakoby dělá, tam je to, se teda taky s nakládáním, to je trošku horší, ale dá se. Jsou to malý kravíny, že jo, 25 kravíček, takže zbytečný sem dávat něco velkýho. Takže už i mrvu dokonce máme, bych chtěl možná i sklad na mrvu taky potom. Máme vůbec sklad na mrvu? Jak vypadá sklad na mrvu? No tak kopa mrvy, že jo, akorát no asi. Kopa mrvy. Skládek. By byl hezký tady, tyjo. To byl moc pěkný to plotu, čověče. By se dalo i zajíždět, čověče, ale by se, možná to bych mohl zkusit, ale to radši zkusím v offlineu, ale ne, tady je ten trigger, já tam musím místo. Že jak se tam hezky udělá ta, že by se to hezky automaticky zarovnalo, to bylo fakt dobrý, tyjo. To je úplně akorát, no. Ale ten trigger, mohl bych ho mít za plotem, že bych tam vždycky tak přeskočil. Nic, kraviny, dobrý, co hovnout. Tak, volky postaráno, mlíko, všechno jsem doplnil, všechny továrny jsou na full, tam jakoby s ničím není problém. Dobro, ale je, dopředu, tak. Já doufám, že ono těch 40 tisíc jsem připočítal, že by nám to mohlo hodit do zítra, to jsme na 160, prodáme si tu čokoládu, ta nám zase nějaký 60 dá, no bude to knop, ale ten pozemek, myslím, že dá, ale tady to je pecka. Tak. Tady jsem teda přemýšlel nakonec, jak vyřešit ten plot, aby to nevypadalo tak, jak mě to vadilo posledně, že jsou ty, já si právě si to rozbil, no a tu tomu čuvku budu se taky vymyslet, tak ono, hele, pak takový ty stroje, třeba ten novej, co přibyl v tom peči 1.3, já nevím, řekněme, aby jsme se bavili třeba konkrétně, tak tenhle by to asi to by bylo úplně nejlepší, že to bych močůvkoval, zároveň bych to podle mě asi mohl rovnou i svážet do toho kapacitu, to má obří a tak dále, že to jsou všechno položky teď v tuhle chvíli pro mě absolutně mimo realitu, jako. Tak, máme? No. Tak, takže budeme pěkně narvaný silo. Což je úplně fajn a kravky budou moc zase dělat. Takže to popsuneme, připravíme se k té čokoládě. To je totiž jediná vlastně položka, když se podíváme na továrny, která hoří, protože tam už budou skladněno full. Jinak jak jsem říkal, máslo, tuk, máslo, sýr, tam všechno je to na prodávání, máslo uskladňujeme. Když se podíváme na ten graf, co jste mi vlastně taky říkali, takže už ukazuje ponovu, ano, i ty ceny konečně, ale tak to je super úplně, takže už tam konečně jsou i ty minimální a maximální ceny. Jasný, bezvadný, jaký o ty peče 1.3. Super, až teď jsem si to všiml, ještě na popud vašich komentářů. Super. To je dobrý, takže počkej, se podíváme na tu siláž, teda tu prodávám hele za full skoro.
tam ten skok není tak hrozný a ještě by mě zajímalo čokoláda, když už jsme u toho. Čokoládu prodávám, jo, za těch 3,8 a 3,3, jo, tak tam ten rozdíl taky není takový drámu. Tak dobrá, takže furt ještě vykládáme. Super, 170 tisíc litrů, no. Ještě jediná věc, mléko. Mléko mě zajímá tady, ještě tohle stojí, že bych převez, ale... Ještě asi počkáme. Takže si domů Iveko, si jdeme do čokoládovny, naložíme ji tentokrát Ivekem zcela výjimečně, jenom kvůli tomu, aby jsme měli trošku peněz. Tak to prodáme, dokud je ještě leden, kdy ta čokoláda celkem je ještě za obstojnou cenu. A bylo by taky dobrý vrátit dojčfár na pole. Tak já to teda tady vemu výjimečně, jak říkám, výjimečně ručně. Ručně Ivekem. Čověče, tady se dějou věci, tady nám nějak přestal fungovat autolod, mi to nakládá všechno na ten zadek. A teď peč nevyšel a ještě do nedávna. No tady se dějou věci, vážení, tady se dějou věci. Počkej, jo, protože on když to, no, já to můžu vyložit, ale všechno mi to naloží na zadek. Počkej, ještě to zkusím takhle. Erko a nic, když dám takhle, můžu naložit 6 palet. Když si dám ten marker, můžu ho nějak posunout. Jakoby těžko, mělo by to nakládat. No a všechno to naloží na zadek a pak už jakoby dál nemůže. No, tak já jsem dneska, tak já nevím, co jsem se dneska, jestli jsem dneska stal špatnou nohou, nebo co je tohle za epizodu zase, co mě tady straší, kdo. To je neuvěřitelný, no, tak já prodám teda. Ty brďo. No tak, jo, počkej, vypni si ten marker. No tak to teda je špatný, ale myslím si, že teď ještě jsem na, no počkej, jak já to vyzkouším pak u nakládání másla. Takže tam se myslím, nakládal ještě včera normálně do řady, ty brďo. A tady už evidentně něco špatně, to už vidím, protože nakládám dozadu, že jo, nakládal to podle mě vždycky odpředu. A ne na sebe, ale jedině, že by třeba ta čokoláda fakt byla braná. Nějak zvláštně pro to Iveku jako třeba velká a proto bych bral takhle. No měl jsem tam Europa, ale teď jsem zase úplně z toho zmaten. Už takhle po 4, to se mi, ale 14 000 je pěkný. To se mi ani nevyplatí, no já se zkusím podívat na to máslo. Tam totiž by taky nějaký palety. Jedna není mnoho. Půjdeme čas. Ale myslím, že oni taky naloží. No uvidíme, kam je naloží. Jestli naloží dopředu, počkej, já zkusím takhle. Šup. No a ty naloží dopředu. Nebo dopředu, aspoň nějak tak zhruba to vypadá, že dopředu. Tak on tam nebude možná problém asi, ale možná v bedně v té čokoládě. Na autolodu je dost, teď se objevili nový v Madhubu a já ještě po nějakých nových kouknu, samozřejmě nejenom Ivekem budu živ. Samozřejmě, kdyby nefungovalo, určitě ho budu muset dát pryč. Ale vzhledem tomu, že funguje. Ale ta čokoláda asi teda mu dělá problém, evidentně. Je fakt, že čokoládu jsem ještě nenakládal Ivekem. Tak kdybych to podvědomě věděl, proto mám ten návěs, člověče. Fakt, že jo. Takže a teď když takhle to dám tu čokoládu, tak... To prodám, když taky s tím máslem, no tak jedno máslo prodám, boha. Nemusím hned srdnat mě každý. Víš, a tady... No, ale to dá prostě dozadu, tak tam fakt bude asi problém buď v tom, že... Šup. Tam bude problém v té čokoládě vyloženě jako takový. A to jsme to vyskladnili, to bylo jenom těch 6 bedínek. A ta čokoláda je, no, asi jo, ono to, fakt že jo. Ono se to prostě vyplatí dávat fakt do toho návěsu pomaličku. A prodat to vždycky tak jednou za rok, tohle je jak když plivne. 143, no posuneme se do ledna, já ještě teda hodím toho dojčfára, aby šel dělat tu orbu. Takže aby jsme taky, kdy se totiž sází cukrová řepa, březen, jsme říkali, bych si mohl taky pamatovat sakra za tu dobu, co to tady pěstujeme, sázení, březen, duben, jestli. A my máme už vlastně leden, takže v podstatě bychom už i tuhle epizodu mohli, nebo no, v podstatě jo, no ale. Já bych chtěl hlavně jakoby na ten pozemek, to je primární, to bych chtěl koupit, aby jsme měli trošku zase připraveno, kde bychom mohli se trošku rozšiřovat, expandovat a tak dále.
Tak, prodáme zbytek. Ne, couvajš. Co kam couváš? Prodáme. No, 9000. Žádný zázrak. To nevadí. Ale ještě si poradíme jednou věcí. Suprovou, když tady teda mám spoustu těch odřezků, který už mi stejně nejdou, tak já si je můžu takhle dát hezky na prodej. Tak. Ha. A to je 20 tisíc, jsem to prodá hned. A 20 tisíc jak vyšitých. To jsme na dvou stech, no a uvidíme únor. Já tam teda ještě přehodím Dučfar, ať nehrajeme za tmy. Tam už to šlape 211 tisíc, ale ona tam myslím bude chybět voda. Tak tam ještě doplňme vodu. Protože to je 20 tisíc. Takže to je zase tady. Tak trošku za tmy. Ale je to třeba, já tady mám připravit. No, chtěl jsem, jestli mi zbydou peníze, no to vypadá, že asi ne tu vodu taky, no to je hrozně, a frzím do té řeky, musím to postavit. Mi to tam připomínáte, slibuji a hlavně fakt potřebuju, jsem na ní zase zapomněl, nevím, co se na to dostane, já potřebuju hlavně našetřit na ten pozemek, to je krok dnešní epizody, který sousedé v pohodě, neboj, mám to pod kontrolou. Tak, šup. Voda zde. Výborně. Tak, Dučfar, tam jsem teda říkal... Sakra, tak nerad hraju a natáčím ve tmě, ale... Hold někdy situace nastanou takový, že... se to prostě musí dělat i ve tmě. No i zemědělci dělají často ve tmě, takže... Oni ty pracovní světla taky tuším byl nějaký update, ale já teda upřímně moc si nedělám, tak rozdíl nezaznamenávám. Tak my to šoupneme až na den. 236, jo, to půjde. Ty děláš srandu, ono ještě bude sněžit. To snad ne, 6 hodin ráno, ty bude únor a ono nám začne chumelit jako blázen. Nekecej. No, 253 tisíc, 255, hele, 7, pomalu to vypadá to hezky teď, teda zimu, to jsem teda nečekal zimu. 255 tisíc, OK. Tak, zkontrolujeme, co se nám tady děje, tady nám teda samozřejmě chybí voda, logicky. Jinak tady všechno stále jede jak má, cukr, odřezky, to je všechno na full, a sýr, máslo, stále všechno jede, čokoláda se uskladňuje, bezvadný dřevo taky, super. Tak jo, takže tady to necháme teda dělat svou práci, ten je za půlkou, tak ho nebudeme rušit. Já si teda skočím odvíst asi teda zbytek tady másla, nějaký ten nábytek, hodíme si to do skladu, předpokládám, že holky vlnu budou taky potřeba odvíst, i když celkem často jsem teď uskladnil, navíc máme dvě ovce, takže asi bych mohl prodat spíš, teď budu potřebovat ten 10 tisíc celá bezpečně. Tak, trošku jsem zaskočený z toho Iveka. Víte, i tady to se zdá, že nakládá jakoby úplně nevhodně. A tak. Zatím to nakládá, tak to nebudeme řešit. Humelí jak blázen, ty brdě, na únor, nečekal jsem, zaskočilo mě. Já to furt zkoušel, pravda, jenom na tom máslu a na tom nábytku. A... Tak, to budeme ještě kam to naloží ten nábytek. A jako tam si myslím, že no, ten to naloží krásně dopředu, tak... Zvláštní. Nevadí, tak si ho necháme jenom na nábytek a na máslo, o co jde. Tak zkontrolujeme, jak to vypadá ve skladě. Máslo 15 000, ale nábytek 14 562, to je myslím 15 taky, ne? Moc to nezauporuhl, nebo jsem tam vzal nějaký nedodělaný. OK. To jde, to už je 15 palet, než se nepletu. Tak, ukážu, jak to vypadá u těch ovcí, tady jsem ještě neskontroloval, jo, hele, dělá se všude. Všude, jak vypadají na tom holky ještě ovce teda. Jaj, tady už nám dochází. Jaj, tak počkej, tak tady ještě holkám něco hodíme. Tak tady vlastně můžu, já vlastně můžu, což je úplně super na tom sil, tak počkej, to už jsem vlastně demonstrativně ukázal, já můžu. Počkej, no, teď můžu tady. Já můžu vlastně si vzít seno a vzít si úplně ten nejmenší balík, ne ten malinký. Ukáž?
Myslel jsem to, jak jsem to potvrdil nebo nepotvrdil. Jaj, znova. Seno, OK. Válcový balík 21, ne, hranatý balík 1,2 metru 600 litrů, OK. No jeden, ne? Ale on to psal, no jasno, a šup. Jo, to je dobrý, to je super. To je dobrý sing, takže můžu vlastně zajít, že jo, můžu takhle pěkně ručně, když nemám k dispozici traktor. Samozřejmě trošku se nachodím, ale prostě to jde, ten se mi líbí, ten skleník je fakt dobrý. Takže ovce ještě v klidu. 7,26, mají co jíst, kravičky, směsná, krmná. A tak tam je to zase trošku horší. To bylo tady, ty nemají, jak je to možné? A mléko doplnit, OK. Denní strasti a starosti, ještě potřebuji 30 000 na ten pozemek. Kde je case? Tady. A tady bude v Chumelenici. Větru, dešti. No, jsem rád, že aspoň jsem vyřešil tu močůvku teda. Tím, že se mi furt bude vyrábět. Já teda zajedu do seníku. No, budu muset taky na louku udělat nějaký si seno do zásoby, ale což to pro mě nebude problém. Seno, slámu, siláš, všechno pěkně do zásobičky. A já mám ještě balíky na poli, takže jsem chtěl ještě prodat balíky na poli. Tam máme vlastně, nevím teda, mohl bych se podívat, jestli jsou vykvašen, ale myslím si, že buď jsou, anebo budou, že jiná možnost není. Šup, takže dáme pěkně, jo, směsnou tam nemám, to je škoda, mohl bych si jít tam seno. Stačí. Teď bych si tam poprosil siláš. No, mám směsnou krnou dávku, 71%. Naozaj. Skleník zatím teda mě baví, fakt mě baví. Já to říkám skleník, já jsem si to všechno tuhle záznamu, jsem to říkal v té minulý epizodě, sorry, no, ale vy už to trošku znáte. Olivnice, zdínice, aua. A teď jsem vlastně, mám rozbil celý mikrofony ze stolem kvůli tomu, pardon. Dneska se nedaří, dneska přiznávám, že dneska, ale je to dáň a je to zase vidět, že jak farmaření, tak natáčení je prostě jenom robota. A jsou dny, kdy to prostě lepí a jsou dny, kdy to prostě moc nelepí, no. A že se teda dneska, nevím, mám ten pocit, některé epizody vypadají takhle, když natáčím, tak mám z toho takový pocit a pak nakonec se z toho sestříhne celkem dobrá epizoda, ale dneska teda na co sáhnu upřímně, to vůbec nejde. Teď ani nevím, to teda ani nevším, že tam dal tu smyslnou krnou dávku, boha. Tak, já dám i těm druhým, ale vypadá to, že jo. No, teď jsem to krmení podstatně zrychlil. Tak, směsná krna, všichni. Tak teď, co mě zajímá, přestěhovat se někam do sadu a juknout na balíky, ale balíky jsou dole. A já tam po ruce nemám nic, takže musím pěšky v zimě, v mrazu, dřevo určitě už ne. Dřeva jsem skácel dost, mám radost, ale tady mám rostou ty nový stromy. Tenhle v podstatě byl splundrovaný, ještě mám tam ten druhý. No. Tam se do toho budu se pak pustit nějak harvestorem, ale to zase mluvím v horizontu. Kvašení 96, jo, takže tady bychom měli být teoreticky, tady bych prodal, určitě. Tady už mám i siláž, hele, jo. Já to teda posunu na, radši na poledne, abychom neudělali tu kravínu, jako tenkrát, že jsem to prodal asi procento před vykvašením, to teda. Kvašení 99. Necháme to na poledně, na 10. to bude jistotka. Přestalo aspoň sněžit, zaplať pánbu za ty dary. Tu bude, udal se. Takové. A zase bude sněžit, sakra práce. 10. stačí, hele, stačí. Úplně bohatě stačí. Jdem prodat jednu várku balíků. Už v podstatě bychom to mohli prodat vlastně všechno, protože ona lepší cena nebude, že jo, siláže. Ba naopak, čím blíže létu, tak bude jenom horší a horší, to já už trošku znám. Teď jsme kde? Teď jsme někde v únoru, no, kdy se ještě pohybujeme tady a pak půjdeme pěkně dolů až do léta. 300 pade. Ano, obchodní má 329, to se ještě oplatí, tak jo, tak prodáme víc. Bych si chtěl koupit ten spěrač toho kamení, ale to je 100 000, tuším, no to jsem zase investice. To je strašné, to jsou samý investice. Samý velký investice. Tak, počkej, já to tady takhle pozbírám, anebo... Vemu ty pozbírané dámhle. To asi je. Já jsem řekl, že jich prodám víc, tak já pozbírám tady, co je. I když na to sbírání by to chtělo radši toho dojče, ten case už je přece jenom takový postarší. Ne, úplně už to zvládá všecko.
Val. Tak, to by mělo být. To by mělo být 30 tisíc přes 30, takže 300. 300 tisíc na pozemek bezpečně a i zbyde možná na tu vodu a trošku té dekorace. Každopádně to je jedna várka a minimálně dvoje tam ještě jsou. Takže nebudeme úplně na suchu po dnešní epizodě. I s nákupem pozemku, což je celkem fajn. No příští epizodu nás bude bezpečně čekat sedba, protože to je úplně jasný. Opět cukrové řepy. Ta distribuční, ta čistička je dobrá, protože se to dá nastavit na ten automatický prodej a ono to dá člověče hned 20 tisíc. Samozřejmě to veme cukrovou řepu, nějaký množství a nemalý, to je jasný, ale je to dobré. Řekl bych, že až super. Tak, teď se teda tady přiblížíme a už jsem si dlouho nevzal stír zase. To byl nejvyšší čas, ale to už těch 10 tisíc to je... Tak, dával jsem si pozor, všechno je to vykvašen, takže... Že bych prodal víceméně jenom trávu, nebo tak by nemělo hrozit. Tetko. Tak. A jdem. Sypej mi to do ty kasíčky. Bum. 60 a jedem, Stále stoupá, pokračujem. Dobrý, hele, vyřešíme to, uděláme to prostě hned. Není na co čekat. Mohl bych se ještě podívat, co je tam za to? Nic, to je prázdné pole. Říkám, ne, že bych to chtěl kupovat kvůli tomu, abych tam něco sázel, byť by to bylo taky asi vhodné, než tam začnu stavit, ale to je zase, že jo, náklady, kombajn a tak dále. Prostě ne. Koupím ho určitě, ale víceméně to bude na stavbu a na rozšíření farmy, no, než na pěstování. Zatím. Uvidíme. S těma 17 tisícima se nechci pouštět do žádných větších spekulací. Hele, využiju to, že za v tom noru je ta cena ještě dobrá. Minimálně prodám asi i ten zbytek, protože to se dostanu v pohodě přes 100 tisíc, ale to udělám asi mimo záznam. Netřeba, my bychom teď mohli právě že na záznam, kromě nákupu toho pozemku, udělat ještě teda malinký, zkusit tam udělat ještě nějaký ten dekorum, co se týče těch plotů, protože mi to tam furt jako evokuje, že by to tam mělo být. Tak to tam zkusíme, tím se rozloučíme a příště budeme tu řepu zase řešit, plus další samozřejmě věci asi. No asi si budu muset pronajmout ten sběrač z toho kamene, jo. Nedá se... Wow. I ty piráte. Tak. No, ty to ještě nebudu prodávat hned, protože bych se pak nechal unést a utratil bych to úplně všechno. Což asi nechci. A já jsem teď tady, jo. Tak počkej. Jdem se pojít na náš nový pozemek z ptačí perspektivy. Což by měl být tady někde za řekou. Přesně, to je on. To je on i s tím pohledem. Tady je o to, že tady se fakt dá rozšířit potom ta farma pěkně, jo. To bude můj cíl a záměr. To bude můj cíl a záměr, ale teď můj cíl a záměr. Tady to by mohla být taková nějaká pastvina, ta cesta, to všechno tady musí, to se musí změnit. Ten pozhle tu cestu takhle krásně, když bude lemovat, nedostatek peněz, ale to se vyrovná úplně v klidu. Tak ta cesta bude vypadat daleko líp. A bude to super, tady to bude taková jakoby pastvina vizuálně a virtuálně. Byť samozřejmě asi ne, ale nechám tam místo, abych tam mohl kosit. Tady jenom tu cestu takhle hezky oddělím tímhletím plotem. Jo, za mě dobrý. Za mě dobrý, hele, tohle to si myslím, že asi... Asi si i takhle nechám hezky, no. Protože to je tady ta cesta. Jo. Za mě dobrý. Já bych to víceméně takhle uzavřel. Vážení přátelé, dnešní epizod je všecko. Já si myslím, že nabitá dosti. Příští máme zase, jak říkám, na starosti tu sedbu. Trošku něco zkusím vydělat. Nějaký peníz za kamerou, no. Úpravy terénu, že jo, a tak dále. A už trošku taky nějaký ten traktor a to krejčovství. Potažmo kalcovství.
to jsou další věci. Pozemek jsme koupili, mám radost, teď jsme zase udělali takovou tu těžkou práci a teď můžeme zase expandovat a rozšiřovat naší krásnou farmičku. Tak jo, mějte se krásně, děkuji za váš čas, za vaši podporu a budu se těšit u další epizody. Ahoj.